Pohybují se rychlostí až 130 km za hodinu, zvučí jako hejno much a spolehlivě budí pozornost, kdekoliv se objeví. Ptáte se, o kom je řeč? O dronech. V Česku s nimi létají už tisíce lidí. Málo kdo je ale umí ovládat tak jako piloti, kteří se dnes sešli na závodech na Technické univerzitě v Liberci. Zdivoval i reportér Libor Tampier. Snadno se z toho zatočí hlava. Piloti připomínají hráče počítačových her. Na očích brýle, kde na displeji sledují dráhu přímo pohledem svého dronu. A prsty přilepené na joysticku dálkového ovládání. Snažím se co nejvíc, pokud mi to rušení dovolí, tak sledovat tu trať. Ty šipky nejsou sice... Teď třeba jsem boural? Každá taková kolize může být pěkně drahá. Ceny strojů vlastní výroby se pohybují v řádech 10 000 korun. I proto se závody ve městech pořádají jen výjimečně. Létá se spíš v přírodě, na loukách. Aby ten dron, jestli spadne, tak aby nebyla taková rozbíráčka, jako tady máme na těch kamenech. Tohle je jeden z nejlepších Čechů mezi piloty dronů. Jakub Steiner z Liberce už se dokonce podíval i na mistrovství světa. Na dronech ho uchvátila hlavně možnost obrovského zrychlení. Člověk za vteřinu je schopen být prostě v 50 metrech. Odstíní ten okolní svět a prostě kouká jenom tím pohledem toho dronu, tak to je prostě úžasný. Libor Tampier, Prima FTV.